na blízkém východě Prahy, v samotném konci ulice Koněvova a těsném začátku Hrdlořez, nalezneme nejstarší dodnes dochované koncové obratiště spojovací. Ač to byl nejprve kolejový přejezd před křižovatkou, poté obyčejná smyčka a až po revoluci kapacitní smyčka se třemi kolejemi, nemůžeme upřít této konečné jisté prvenství ve smyslu, že se sem jezdí už od roku 1931 a od té doby nebyla trať nikam prodloužena a ani to není v plánu. Ne, že by nebyl zájem cestujících o cesty dál do Hrdlořez či Libně, ale spíše jsou to špatné sklonové poměry, kvůli kterým není možné koleje dál postavit. Dnes zde končí velice vytížené linky 1, 9 a 11 a křižovatka, kterou hned po výjezdu ze smyčky překonávají, tuto intenzitu sotva zvládá. Zbytek tratě až po ohradu vede rušnou Koněvovou třídou. Umístění kolejí uprostřed mezi automobilové pruhy a ostrovní nástupiště naštěstí zajišťují poměrně plynulý provoz a stejně tak pomáhá nácestná smyčka Vápenka, dnes zvaná vozovna Žižkov. A právě tady začíná starší úsek s velkolepou historií. První trať, kterou se obyvatelé Prahy mohli na Žižkov dostat, totiž vznikla už v 19. století. Pochopitelně koňka, mířící od Prašné brány na Žižkov. Na začátku 20. století pak byla spolu s elektrizací protažena až sem k Vápence a tehdy žádnou další odbočku neměla. Ulice na Starém Žižkově, značně užší než v oblasti Vápenky a spojovací, tak překonávaly tramvaje s nemalými obtížemi. Když si představíme, jak by to asi fungovalo dnes v porovnání s centrem města, každopádně v dalším navazujícím období spolu s výstavbou magistrály a mimoúrovňové křižovatky u Bulhara zase velkolepá historie tratě ulicí Koněvovou končí. A dnes po ní prakticky žádnou památku nenajdeme. V současné době se na spojovací musíme dostat odbočením z křižovatky Ohrada. A to buď to z Palmovky a Krejcárku, a nebo z nákladového nádraží Žižkov či Želivského. Druhá zmíněná trať ulicí Jana Želivského vznikla rovnou v celé délce až 1937, to jest 6 let po obratišti spojovací. Koleje zde vedou taktéž jednoduše ve středu vozovky, ačkoliv jsou nástupiště oproti Koněvově ulici prostornější a celá ulice o něco velkorysejší. A řeknu vám, takhle vypadá celá oblast. Tramvaje jezdí plné spokojených cestujících, nebo možná naštvaných, ale to je kvůli jinému zasekanému úseku, než je ten náš. Aut je tu hodně, ale vzhledem k dostatečnému uličnímu prostoru se to snáší dobře. A že byste tady hledali něco zajímavého? Prostě Žižkov.